Měla by podle vás zůstat nulová tolerance alkoholu za volantem a proč? Já myslím, že určitě, protože jakmile už tam jsou nějaký ty procenta, tak hned to jde a nevím, no, já bych to úplně bych to dala na nulu. Jedno pivo po obědě, že jo, nikomu neublíží, asi takhle. Určitě. A proč? No, protože si myslím, že když je trochu povoleno, tak pak si každý myslí, že si může vypít ještě o trošku víc, takže radši nic než něco málo. Myslím, že ne, že by to mělo zůstat tak, jak to je. No, myslím si, že prostě, že alkohol nemá s volantem co dělat, no. Já si myslím, že určitě. Protože těch opilců za volantem je příliš. Docela zajímavý, nevím, jestli se to dá úplně vyjádřit jednou větou nebo jednou myšlenkou. Ani nevím, jestli na to úplně striktní názor. Já si myslím, že by mohla být povolená určitá hladina právě třeba kvůli zbytkovému alkoholu, který si myslím, že do určitý míry už tolik neovlivňuje schopnosti toho člověka řídit. Čím myslím vlastně, že jsem to asi vyjádřil, tu myšlenku už dostatečně. No, já si myslím právě, že to je hrozně těžká otázka. Myslím, že určitě by jako pít lidi neměli, ale kvůli zbytkovému alkoholu by se nějaký to procento, ne procento, 10% prostě povolit opravdu měla. Protože pak jsou z toho jako zbytečný problémy, podle mě. Nulová? No. No tak to rozhodně ne.